Je vidět, že ho to hrozně jakoby unavuje, až vlastně, že se teď dotýká něčeho jiného. A řekne výsledek, chyba. Žádám o pomoc. Že by toho můžeme zkusit vyléčit. Tím, že ho fakt jako přeprogramujeme. Nebo ho můžeme zkusit As from the evil. Jasně, nebo se můžeme zkusit pomodlit. A nebo můžeme zabít, OK. Tak to zkusíme ho 90, jestli to vidím dobře. Chance 95, tohle by mělo 100%, tak zkusíme ho opravit. Jasně, teď vlastně vezmeme jeden ten kabel, snažíme se to tam zase vrátit zpátky do toho jeho těla, akorát to jde docela dost blbě, protože nám to dává nějaký odpor. A najednou olej jde z jeho huby. Ale díky tomu kabelu, tak vlastně ta elektrika vypaluje tu korupci z jeho posvátného železa. Ok, něco to ničí samozřejmě i z něho samotného, resetuje to i jeho kód. Ok, ale vlastně všechno to, co teď bylo vlastně na něm divný, tak to zničilo. Jasně. A najednou jakoby se vyvalí jeho oči nahoru a najednou ztratí vědomí. A je teda zlomený, ale není teda už nakažený. A teda s naprostou péčí, tak Pascal ho vezme pryč z svého tohoto mechanismu a položí ho na zem. A děkuje Omnisajovi za to, že asi se podařilo ho dát dokupy. OK. Odpočívejte, bratře. Vrátíme se pro tebe, až tady splníme svou povinnost k tomu fúznímu reaktoru. OK. Cit ahojky. Čau, čau, čau. Sformátovaný chudák, je to tak? Trošku jsme ho sformátovali. Dostali jsme nějaký item, který normálně se nijak nejmenuje, čete. Tak, mám rád Adeptus Mechanicus, ale nerad ty překládám z angličtiny. Jasně. Paní kapitánko Omnisia mi rozkazuje, abych dál zkusil odhalit tu pravdu. A proto nepřestanu, dokud tady nenajdu mého mentora a nezjistím, jakou má spojitost vlastně tenhle ten učedník s Machine Godem, s Bohem strojů. A prosím, abych se k vám mohl dál připojit. A můžu u vás fungovat jako engine sear na vaší lodi? Ale za to budu mít to, že vás budu následovat, ale zároveň budu moct dál vyšetřovat tu svoji věc. Jasně. Tak jo, takže. To nám nic neřekneš, jo. Pořád je teda živej, ale. Dobře. Takže to jsme měli. Naštěstí jsme tady nemuseli tady nikoho střílet. To se stalo samo, což je velká paráda. Jsou další dveře, tak uvidíme. Trošku se děsím. A Cassia říká Argentě, že protože vidí v barvách, že jo, celý ten svět Cassia. Já si představuji, že Cassia to vidí trošičku ten svět jako Matrix, upřímně. Prázdná A4, je to tak, teď ten bratr je.
tak říká, že vlastně ta její nenávist úplně jako září. What lies beyond? Další altář, který budu se překládat. Mazec. Tak. Oh shit. Tady je nějaká hymna, okej. Okay. Jasně, takže tady ten kogitátor se zapne a najednou v něm vidíme zelený světla, hned jak k němu přijdeme. A na něm bliká zpráva. Jasně, a jako je to tak, že jenom slova nějakého toho žalospěvu prvního galvanického odhalí vědomost, která je vlastně v tomto stroji. A teď zpívej se mnou. A já vlastně vůbec nevím, jak mám to odpovědět, a řeknu Pascale, poprosím tě, řekni mi, jak to dál pokračuje, protože ten to určitě ví. OK. Takže Pascal vlastně chce, si odkašle a chce něco říct, ale pak se zastaví a překvapivě řekne, že neví, jak to dál pokračuje, to je ten žalospěv, protože mu není znám, jenom vysoce postavení služebníci tohoto kláštera vlastně ví, jak dál pokračuje ten žalospěv. Blárce uchechtne a pak se nedobrovolně usměje. Emperore, císaři ochraňují nás. Ten velký magos byl nachytán při tom, že nezná modlitbu. Teď kontentuje to floundering, ale prostě jak kadet při nějakém úkolu. A nikdy jsem nečekal, že takovýhle den přijde. Dobře, hele. Zatím se na to vysereme. Já nebudu radši nic dělat, aby to bylo špatně. Neříkejte mi, že tady někde... nebude nějaký hint, protože vybírám asi z 6 věcí. To se mi nějak nezdá. Nemohu si třeba předprogramovat kávovar. No, to by bylo dobrý. Jo, takže já si myslím, že... Ne. Tady, ale tady něco je. Takže půjdeme, zkusíme jít sem. Teď jsme museli, možná přišli, ale že? OK. Glorious spectacle of your demise. OK, já můžu být očištěný elektřinou. Co to kurva? Elektroprýst, proč na ně útočí? Ty jsou kamarádi? No to můžou být i ne kamarádi. Elektroprýsti jsou i zlí. Pěté, potřebuju lore bomby. Ty vypadají jako malí šnečci. To, můžu za to hrát ve Warhammeru? OK, a to počká, tak to já možná mám nápad. Tyvole, to jsme v prdeli, ještě jsou takhle při sobě, ne? To je úplně na AOEčka. Já se bojím. No jasně, pojď, když jsem tady krásně ta hra nabrala bombároš. Tak jo. Elektroplíst. Máte nějaký lore kolem elektroprýstů? Embrace the machine. Jasně, reject the flash. A shock damage není dobrý pro ně. OK. Jasně, mají velký armor, takže do nich velký rány nebudu úplně moc dávat.
Ne, blbost. Oni se léčí elektrikou. To asi byl Dark Mechanicus, ale nevím, jestli jsou hratelní. To je cool. To je ještě, tak to je další lore, který chci vědět. Jo, oni dávají větší shock damage o 25, a jasně, a já nesmím dávat shock damage, dobrý. No pěkné. I won't object to it. Naturally. Okay, ty vole. To přepadení je strašný, no. A je jich docela dost, teda musím říct. Jajajajajaj. Dobré. Naštěstí tady máme... tuhle vychytávku. Let's see to it. Inquisition sends the guards. Okay. Já můžu vlastně pracovat i s tím, kdo bude teďkon... bude na řadě, to znamená, jestli tady bude ten tech priest, ten je kde? Tady. Tak já když nakazím tohodle, tak se to... jo, takže já chci, aby se nakazil tenhle. Co koukám, jsou to normální jednotky, mechanika, fanatická divize. Aha, děkuju. Takže oni prostě jako vlastně teoreticky by s náma mohli spolupracovat, ale neví o tom. Kurtore. Tak to je cool. Dobrá. Hele, já to risknu a já tady s ním půjdu, dostanu ránu, já to vím, ale snad ne za moc. Ale podle mě tohle se mi vyplatí. Jasně, bohužel. Protože já teď tady... a co to dává ale za damage? To totiž možná dává tak elektriku a to jim pomůže. Power. A power není šok, ne, doufám. Takže dám ráno jak svině. Pojď. Dara. Jo, to je shock damage, takže to já nechci dát tím shock damage, to by byl blbé. A už chápu, co je to Target Visitor Reject the Flash, podle mě Reject the Flash je condition, čete, kterou budu mít všechny stroje. Jsou to nižší tech prísti, moc fanatičtí, fanatičtí takový berserkři v boji. OK, děkuju, děkuju moc, čete. Nejsi dostatečně mech, abys byl hoden jejich náklonnosti. I see. V tom případě už tomu rozumím. Solické baterky, OK. No co? Nebezpečný. Tyba, tak tam stíkuje jak sviň. Oni se fakt léčí tímhle sami sebe. Ty krávo, tak to je ultra těžký. No. No. Tohle není vůbec žádná prdel. Dobrý. Já musím postupně střílet, aspoň někoho.
One down. One down. A teď Argenta bude potom dál. Kdyby ho teoreticky mohla ustřílet. Tak. Čtěj akumulátor, vlastně no. Jo, já musím být až takhle daleko. Fuck. Já tady můžu vlastně zdrhnout a... To je skvělý. A to je jako, že nebudu mít attack of opportunity, takže to je parádní. Chápu, už chápu, začnu chápat tu hru. Teď můžu udělat tohle. Tím pádem nestřelím nikoho z těhle, ale stejně to do něj vykotlit. Je down, skvělý. Použiju tohle, tím pádem ještě jednou můžu střelit do tohohle sráče. A použiju i hned momentum. A ještě zkusím rozstřílet na sračky. Pojď baby! Let's go! Yes! A oni se healujou, takže já fakt musím sundávat jednoho po druhým. Perfektní! Primář slabinu, když jim zničíš holinky energie, se uzemní a budou k ničemu. Jestli ta hra má mechaniky. To je vtipný. Tak. Já potřebuji s Abelardem. Sem a potřebuji zrobit tohle aspoň. Jo, to by se mělo povést. Takže já podle mě, když tady xknu a ještě udělám tohle, tak tím bych ho mohl teoreticky sundat. Perfektní. A tím pádem já můžu jít dál a dát ještě jednu ránu, protože to je jeho speciální nová abilita. Já musím jako u hlavního nepřítele. Zkusím ho říznout, pojď. Perfektní Abelardku, nádherka. Ta je strašně zábavná, hlavně v těch fightech. Tak, teď tenhle. Potřebuji ho vyléčit, nebo Henrix je v klidu? Henrix je v klidu. Radar mi píše, čete, že kdybychom dotáhli Subaton do neděle, tak sem přijde a bude barvit se mnou, tech prísty. Tak, a teď my chceme. Ale nepůsobí. Jo, jasně, protože to je jenom... dobře, a když bych použil tohle... Tak to je dobrý, ne? To je dobrý. Jo, a tihle konkrétní jsou rivalové frakce toho tech priesta, kterého máš sebou. Můžeš rozvést, to mě zajímá. V jaký frakci teda je ten můj tech priest, že tohle jsou rivalové. Takže oni se kosí i mezi sebou? Nejsou jednotní, jo, ty tech priesti. Jak je bez hříši ten Abelard takovej míň nebezpečnej? Jo no. Takže když se tomu dodal trošičku jiný. Punc, řekněme. Tak teď takhle mrdnu. Perfektní. Au, naštěstí dobrý. On se tím léčí. Hajzlík se tím léčí, ale počkejte, já ho sundám. Kolik má životů? 14, dobře. Ještě nějaký vzadu, nebo to je poslední? Aha, to je poslední.
Tak já asi radši nebudu používat tady to, já budu radši používat tohle. Já se bojím warpu. Se bojím warpu, takže radši ráno. Aha, tak tím pádem nic, dobře. Bohužel. Tak tím pádem použiju warp, no. Snad tady na nás co neskočí. Krásný fight, krásný fightík. OK, a tohle to je teda ten circle. Jo, jasně! To jsme přeci zjistili, že vlastně tady je ten kruhovej stroj. A to znamená, že to místo, kam, kde se schovávají, musí být poblíž. Jasná páka. Z nich nic nemůžu lootovat? Tak to je teda podělné. Jsem nebezpečný, ale ubylo mu na osobitosti. Omlouvám se. Omlouvám se. Doufám, že Ríša bude brzy moc a budeme zase roplevat. Ono ve dvou je to fakt jednodušší, protože si rozdělíš to, to překládání. Když na to sám, je to strašně těžký. To je strašně těžký. Ale asi se jenom vymlouvám. Tak jasně. Tak. Takže co teď uděláme je, že já to tady zapnu, uvidíme co se stane. Jasně. Tak to mě nepřekvapilo. Ještě mrknem tady, tady jsme myslím byli, ne, ale... Je to ten Data Altar of Secret Analysis a já zatím neznám tu správnou hymnu, takže zatím to necháme bejt, pak tam ještě musím, jo, čete. Do prdele. Je jich nějak moc? Myslím, že si určitě budeme povídat, že jo? Vypadá trošku fanatické, nemá očička vůbec, že jo? Hustý. Díky, Henda. Tak přeložit rozervoucí nebo junk jako prasárnička je hustěrna sama o sobě. Já, ty jsou zelení, takže na nás nezautočí určitě. Jdem dovnitř. My nerves afraid. Tak jo. Dar impuls 6. Dobře. Jdu překládat dál, čete. Si potřebuji skočit na záchod. Takže vydržte chvilku, dej mi right back scénu a za nejdýl za 5 minut jsem zpátky. Změníš. A neutíkej, tak to nejde.
Chyba, tak to bylo retro. Jsem tady Lucii nechtěl takhle cool. Nechtěl takhle celou dobu. Dám tam jiný playlist, takže by mi to jako nevadilo, jo, ale to už jako ultra retro. Tak, a jdeme zpátky na to. Ten Norsko sahá až do dob před Imperiem, takže těžko říct, ale jsou dvě hlavní frakce, mechanika, no a ty se mezi sebou nemusí. Aha, děkuju, Krutore, to jsem právě potřeboval. OK. A jak se ta Lucie k Warhammeru hodí? Zajímalo by mě, jak se takový elektrokněží koupou, když jsou permanentně pod proudem. Já ti řeknu jak, to je právě super, protože vzhledem tomu, že elektrošoky je léčí, takže podle mě, když seš ve vodě a dostaneš elektrošok, tak tě ještě víc léčí. Teorie. Moje. Jo. Nevím. Třeba to blbost, ale... Ale já jsem si hejbnul s kamerou, ty vole. Koukám, vy tady nevidíte moji... kostičku svítivou. Tak. Teď už by mělo hrát něco normálního. Takhle se koupil snad jenom Mel Gibson. Asi jo, no. Když pod proudem, tak na nich neulpívá špína, ne? Jo, vlastně to je pravda. Co pod porodem? Jdem zpátky, jo? Zpátky do hry a jdeme číst. Snad to zvládnu, čete. Snad to zvládnu. A... nevybouchnu. Tak. Dobře. Menší a docela namakaný muž ve fialových barvách. Teda těch... toho Priesthood of Mars, těch kněží Marsu, tak si stoupne před tebe. OK, a má vrásky na čele a všude kolem na ksichtě. A to ti říká, že dost často se nasírá. Ale ten teďko neukazuje žádné známky agrese. OK. A modré paterny elektrických tetování, takzvaných elektus, elektetování, jestli mi rozumíte, že to jsou vidět skrz jeho takovou jakoby namodralou kůži. A oční důlky jsou temné a prázdné. A stejně se podívá přímo na tebe bez jakéhokoliv zaváhání. A má jasný, ostrý, skřípavý hlas. Jako když by mluvil nějaký pták. OK. A nechť charge, nabíjení Omnisájovo zůstane v rukách těch, co v něj věří. Okay, on mu odpovídá, nechť elektřina zůstane v jejich baterkách. Už je to takhle rychlý, OK. Elektus je cool termín, taky se mi líbí, Hendo. Jseš elektovaný nebo elektetovaný? Elektetovaný. Elektetovaný. Oni jsou elektetovaný. Takže, my můžeme dát znamení Aquily, Emperor Protects, nebo můžeme říct další slepí heretici a všechny rozsekat na sračky, a nebo jim říct, že jsem Rogue Trader Aurora von Valancius a tenhle klášter je pod mou protekcí. Co byste udělali, čte? Já se trošku bojím, že dostaneme přes držku. Jakože bez kecnu. Ať udělám cokoliv. Respektive zatím jsem neměl ani jednou pocit, že jednička je product placement, jakože Aquila. To je skvělý. Tak ještě, že neuděláš znamení rajce, ty vole. Víš jak. Grey Crowe. Znamení Matony.
Líbí se mi, že ta hra, abych to dokončil, že zatím jsem neměl nikdy pocit, že bych měl třeba tři možnosti, které vedou do stejné části, což je hrozně skvělý. Ať už to ta hra dělá, nebo ne, je to úplně jedno, důležité je, že to nevidím. Jde říct své jméno, kdykoliv je možnost, jo. Takže Max Trojka. Existují Fulgurite elektrokněží, mají okolo sebe elektromagnetický štít, vyvolají bioenergii, pak jsou Corpus Sacri, ti chtějí sdílet energie se všema, proto mají obří cívku na zádech. Už takový prostě elektrický hippíci. Yes, pojď mi trollmanky, znamení rajce. Emperor regeneruje. A znamení Matony, Emperor už není. To jsou tak debilní joky, ale vlastně to docela baví. To je trošku, jakoby, Matony je trošku kacířská vodička. Jo, tu si nedávejte na večer. OK, mají tam ty dvojky, vidím tady trojky, takže dobře, já, Rogue Traderka, Aurora von Valancius, ta jiná Aurora, ne ta, co tady všem tady vládne, chce to tady všechno vybít, jo, deklaruji, že tento klášter je pod mou ochranou. OK, a ten muž se nám pokloní a řekne, že elektřina nás přinesla sem ve správný čas, poutníče. A teda ten chrám tě přijímá. Já jsem Dar Impuls, protože ve skutečnosti jsem Dart Impuls, jako temný, akorát neumím správně psát. A jsem teda služebník tady elektřiny a praetor elektroid. Této svaté tohoto svatého kláštera. Merkary, zase si ti vytrusilo 100 bytíků z peněženky. Děkuju moc. Pak přijde císař oděný ve vodě. Znamení Matony by byl zlatý slavík, jo. OK, tak se tady poklaňujou, dobrý kucí. Proč to na nich vypadá ty vole jako šneci? Protože to je cool asi, že jo, jenom ve Warhammeru, proč já se vlastně ptám, protože to je cool. Mě vypadá asi tak milion debilních reklam, kde je ve sloganu Emperor. pojďme si to užít, čete, já jsem s tím v pohodě. Emperor. Voní hezky. Nebo ní vůbec, nebo to je první, co mě napadlo. Takže Pascal se teda ukloní tady před tím chlapem. Jasně. A zároveň tím jejich binárním kódem, tak to vypadá, že vlastně Pascal byl tímhletím týpkem jako požehnán. A ten se na nás podíval a něco říká. A když budeš hodná, přijde i Emperor. Přesně tak. 10 000 let stará mrtvá musí hezky zahnívat, přesně. Vrátím se k tomu, co tu bylo řečený včera. Jo, kondomy pod císařovou ochranou jsou skvělý. Emperor, jezky, to je super. Emperor, když ho miluješ, není co řešit. Emperor z Kobrn a špíny se zbavíš? To je skvělý. Skvělý. Skvělý, čete, jste fakt vtipný. Když ho miluješ, není co řešit, jste fakt dobrý. No. Mac Emperor, I'm loving it. Jste fakt dobrý trička, ty vole. Mac Emperor, I'm loving it, bych se divil, kdyby nebylo. Jakože lidi kolem Warhammera 40k jsou poměrně kreativní.
Takže to by mě nepřekvapilo. Přemýšlím, co ještě za reklamy důležitý. Jestli Snickers, jestli Emperor, když máš hlad. Počkej, jak to bylo, Herbíku? Jak to tam je? Teď už nevím, co cituješ. Takový to domácí Emperorování. Je to fresh, mám to rád, Emperor. Bude mít Emperor ty velký, to mi taky napadlo, Johne, no. Emperor ti dává křídla, je skvělý. Což mi připomíná... Připomíná... Víku, už jsem asi zapomněl tuhle, to se omlouvám. A už si to zná chat. Jestli si tak myslel ty. Simply clever. Simply emperor. A to je taky perfektní trollmanky. Vložky emperor, s ním se cítím vždy v bezpečí. Já si myslím, že ty používá sestra Sororita. Imperoroše, jako Ferrero, jasně. I muži mají své dny, emperor. Dorty od doktora emperor. Tetek nevím. Today, tomorrow, emperor. Skvělý, hele. Máme další nápady na na instáčový věci. Máme už kuchařku a máme úplně skvělý reklamní slogany. Život je hořký, emperor, dík. OK. Emperor večer chutná, ráno pomáhá, to taky nevím, z čeho je šarového. Z čeho to je, prosím tě? Emperor jeden nikdy nestačí. Já fakt myslím, že to jsou tak generický hlášky, že vlastně já jsem měl dělat nějakého takového ty vole reklamního debila. Pečení je radost, emperor je pečení. To je pravda, to tady, jo, a byly by tam sestry sororita s plamenometama. Ale v kuchyňských zástěrách. Jo. Emperor jeden nikdy nestačí, to je hereze. To je pravda, no. To je pravda, strast to, dej si ban. Nějaký projímadlo, aha, to je skvělý. To je skvělý. Emperor nikdy nelepí. Emperorem roste zábava. Emperora nikdy nejíš sám. Skvělý. Ban strásta, nefunguje, viď. Emperor myslivecký a rybářský. Počkej, já tam měl ještě podslogan, ne, Dominik Hašek? Emperor myslivecký a rybářský, no myslím, Emperor pomáhá právě, ne, myslím, no myslím takovýho. Fakt, ty vole. Emperor přilepí, on chrání, jo, on chrání, ty vole. Dominik Hašek, podle mě, je hráč Warhammeru 40k. Jenom to neříká, stydí se za to, ve skutečnosti je už tak pošahanej prostě tím univerzem, že vymyslel prostě pití, který cituje Emperora. On chrání, jako to je jasný. Jo, to už to neříkal, večer ráno pomáhá Emperor trochu puchu. Snaštičku Emperora pošlete mozoly za hory. OK. Jsou věci, které si za peníze nekoupíte. Na všechno ostatní je tady Emperor. To mi přijde super. I míč je na nič, počúvaj svého Emperora. Jestli si pamatujete Haškovou reklamu na nápoj Smarty, ano, ano, velice. Jako jo. Jo, jo, Hašek tomu byl nejblíž prostě. A ten vtip je váš, Merkary, děkuju za zvednutí vtipu, ale ten je váš, jo, jsme na decíce, koukejte. Koukejte na ty staty. Máme vtip 10, energii 10, skill 7, to uznávám, protože překlad je docela úlet, ale dobré. Pěkné, krásné, suprové. Emperor spojuje, je taky dobrý. Kde to žije, tam je Emperor. Černý humor. Och, je. Vidíte, taková blbost a jak je to vlastně docela vtipný, že? Kdo by si to pomyslel?
Já si myslím, že tohle by Strás to klidně mohl být střihák na Reels. Úplně suše. To je ty moje citace. Co? Prosím, prosím. Teď určitě dělá doma. Že já jsem vůbec začínal. Už to chystáš, ty vole, jsi skvělej. Možná se tak narodila, možná je to Emperor. Je skvělý. S Emperorem roste zábava, ano, ano. To je fakt super. A všude by bylo vždycky jenom fakt nějaký logo prostě, jenom to Imperia. To ne já, to můj Emperor. I muži mají své dny, mi přeskvělí. Už mě bolí tváře, jak se tlím, tam radost, až by to... Emperor, protože chci. Ano. Oh shit, taky už to. Dej si Emperora a volně dýchej, ano. A když vydržíš až do večera, tak uvidíš Emperora. Jsme tady tak jako nějak. Moje intimita, můj Emperor. Kočky by kupovaly Emperora. OK. Že Emperor za to stojí, přesně tak. Přikoupí Emperora do 10 minut, obdržíte další 200 Emperorů zdarma, no. Když máš hlad, nejsi to ty Emperor, přesně tak. Ježíšku, vítej tady. Ráno objednáš, večer v Emperor boxu máš. To je skvělý slogan, ale mimochodem. Zatím jediný, který je vlastně vtipný, ale zároveň dobrý. Zde jsem Emperor, zde nakupuj. Ty Emperor, spolu a chutně. To je Knor, ne? Nebo Vitana, nebo co to je? Emperor vám dává křídla, už jsme tady měli. 9 z 10 zubářů neporučí. Dlouží život pro vaši pračku, váš Emperor. Ting, ting. Oh. Emperor Robody totiž sbírá, nevím co je, zase promiň, trochu puchu. Tak, dostali jste mě, čete, jste fakt skvělý. Emperor v každém pivu. Jeden okamžik, jeden Emperor. Emperor Simply Clever, jsme tady taky měli Ježíšku. Tak jo. Proklatě dobrý Emperor je skvělý, Girtmane. To je taky pivo, že jo, nějaký? Proklatě dobrý pivo, jo. No, jestli přijmeme takhle ten slogan, ne? A je to, myslím, staropramené, takže nějaká sračka. Ne, to je kávce, dobrý, pardon. Jo, proklatě dobrý... kuře? To jsme taky měli už toho revehu, jsou věci, kde se peníze kupíš na všechno ostatně, tady Emperor, přesně. Kde bolest končí, Emperor začíná, je skvělý. Emperor, najdu tam, co neznám. To je co taky, prosím tě? Nevysuší vaši pleť jako Emperor. A kdo se potí nezatočí světování, jsem taky měl Girtmane. No to je seznam. Jo, jasně, jsem debil, ty vole. Jo, to je cool. To je cool. Ok. Pojďme zpátky do hry. Jste skvělí, tady máte klep. Jdem na to. Jajaj. Emperor. Jupi, já, jupi, jupi, je. Hele, tohle, trolmanky, vyhlašuju za tečku. Brečím z toho. Za tečku humoru, to jsem nedal. Matem, mohlo bych hodit.
ty tady věci nenahradíš, jasně? Když potká Emperora, mají radost oba. Tři Emperoři, tak se radost násobí, to taky nevím, co je. Já vůbec nemůžu. Chcete, jste hustý. Jste mě má rozplakali. Jo, vodka, jasně. Promiň, zapomněl. Ve Finlandii, na to jsem taky neviděl reklamu dlouho. Já celkově mám docela jako málo reklam teď ve svém životě. je skvělý. Nejlepší. Jdem do hry. Tak, už se tam nebudu dívat, čete. Jo, na vás. Nebudu se tam dívat. Takže dobře, postavení Praetora Elektroida je znamením toho, že je i mezi ostatními vysoce postavený. A to, že si vlastně vůbec s ním můžeme povídat, je velká čest. A Abelard, byla ti dána čest spočinout spočinout u Road Trada domu von Valancius a vyzývám tě, aby si následoval správnou etiketu, kdykoliv interaguješ tady s nositelem svatého kódu, nebo valant, nevím, co to je. Však nekouká na telku, je velký části reklam ušetřen. Já jsem zjistil, že nejvíc reklam, asi jo, ale nejvíc reklam ještě Alžbě to je, a taky naštěstí jsem to ušetřen, protože nejčastěji chodím sem a domů a sem a domů a pak jako na procházky a tak podobně, ale na procházky mal kdy, ale jako když už. Nebo do stromovky, ale jednou za čas, když jedu vždycky na Novu, tak čumím, kolik smogu je v metru, tak reklamního. Pokojíček je stále aktuální zásilka, no pokud si poslat třeba hovno v krabici, je to tak, nevre. Pokud chcete poslat hovno v krabici, tak zásilkovna je pokojíček, no. Eliášova, Praha 6. Na Twitchi i YouTube je reklam dost, tak já na ty lidi, co koukám, tak u nich buď to mám seba, protože mi ho někdo daroval, to je výhoda toho, že mi lidi znají, tak mi občas darujou, jakože streamerovi. Mám Prime, takže si ho občas někde vždycky furt někomu jakoby dávám, a pokaždý někomu jinému, a na YouTube, protože dělám YouTube, tak už jsem si konečně jako koupil, placenej. Než si odčučím do knihy, takže jsem se jako chápu. Oprávnění, děkuju, oprávnění, kus rufo. OK, v těchto zdech, tak nějaký jako tituly jsou nic oproti elektřině. Ale tvoje činy mluví mnohem víc než tvoje tituly. A pro tebe cesta sem tak je taky plná krve těch znesvětitelů. OK, takže pane Dar Impulse, to jste byl vy, za kterým jsem přišel Logis Abel, aby našel, aby zjistil, abyste interpretoval vlastně jakoby jeho nějaký data trends, což je asi nějaký, nevím, prostě kus něčeho. Ano, Tech Brother Abel, jsem přišel, aby jsme v magnetické meditaci jakože vlastně objasnili jeho vize. Ale bohužel heretické machinace přerušily vlastně náš dokončení našeho rituálu. A tenhle ten Logis tak sám dobrovolně se nabídnul, že bude bránit klášter, ale kontakt s ním byl ztracen.
Ok, můžete mi říct něco víc o něm? Moc jsme spolu nemluvili. On preferoval spíš být sám a vlastně jako meditovat sám nad sebou tady v té kapli. A Omnisia mu daroval velký, mu dal velký dar, a to vhled. Jasně. A díky tomu dokáže, to je taky trochu filozofický, ale rozlišit jednotlivé fazety existence, ale ne celkový pohled. A díky tomu jakoby jeho logika funguje jinak než u ostatních lidí. Okay, a jeho mysl, ten dokázal vždycky zkombinovat fakta v takový výsledky jako harmonický, celky dokonce harmonický, které nebyly moc daleko od krásy. A mnoho z mého stáda tak považovali vlastně tyhle ty jeho výtvory za poezii. Okay. Jaké vize teda dostával? OK, takže ty vize byly zakódovány docela dost pečlivě, což nám říká, že to určitě bylo něco hrozně moc důležitého. Já nedokážu úplně pochopit to celé, na to nejsem tak dobrý. Ale už jenom to, že jsem se toho dotknul, mi stačilo na to, abych pochopil, jak moc the enormity of the secret concept, jo. Jak moc velké tajemství je ukryto uvnitř. A nebo přesněji, ten tajný design, jak o tom mluvil ten technobratr Abel. Jasně, a on prostě jakoby jeho mysl dokázala vidět jakoby větší ticho, kterému chtěl porozumět. No a já už jsem ho osvobodil od těch tady povstalců. A doufám, že Omnisia ochránil život bratra Abela, aby mohl dál porozumívat, aby mohl dál rozumět těmhletěm záhadám, kterým se přiblížil. Proto možná mluvil vlastně tak divně, čete. Protože takhle vlastně mluví furt, nejenom když je jakoby ukřižovaný. Ach jo, trochu mě bojí břišáky, mě taky trochu, Grey Crowe, mě taky trochu. A to mám fakt radost, že se tady vždycky s váma nasměju, jste fakt skvělý. Mám to tady fakt strašně rád, váma. Okay, mám pár otázek kolem tohoto místa, ohledně tohoto místa a lidí zde. Okay. To je hustý. Pravda je jako světlo a blokovat její cestu je zločin. Řekne, přikývne. Kdo jste? Dobře, prostě hodně pracující služebník, tvrdě pracující služebník. A člověk, co teda obývá tady ten klášter, Electropriest Adeptus Mechanicus, Corpus Cari. To je ta jedna frakce, že, jak jste tady psali? Corpus Cari nám... Jo. Takže Corpus Cari nám dali jakoby velkou čest tím, že nám věří a svěřili nám do péče, tak pardon, svatou relikvii, která byla vlastně kolem celého toho tady, kolem který byl celý ten to cenobium postaveno. Okay.
jsme si všechno dneska zacvičili. Vlastně jsme si všichni dneska zacvičili. Přesně tak. A v co přesně věříte? My všichni věříme v boha strojů, který je znám také jako Motive Force. Já tomu říkám elektřina, ale asi to je trošku jinak. A je to teda podle nich jakoby ta hlavní a božská jiskra, která to tady všechno vlastně zažehla, celý ten vesmír. A Omnisaya teda nám dal dar tyhle ty jako elektřiny, aha, ok, takže to je něco jako s ohněm. Jasně. A my následujeme její impulzy pro to, aby jsme vlastně tu elektřinu vlastně předali obyčejným lidem a zároveň ji chránili před nečistými lidmi. Jasně, a ta relikvie, která je tady, tak jak už jsme říkali, tak vlastně dodává elektřinu celý téhle planetě, to znamená Rikard Minoris. Jasně, a my tomu rádi sloužíme a celému tady tomu stroji. Řekněme ještě teda něco o té relikvii. Jasně. Je nesmysl o tom cokoliv říkat a hlavně to popisovat, tenhle ten reaktor, jenom když se vlastně na něj podíváš, na jeho velikost, tak pochopíš, jak moc je to požehnaný a jak začneš se bát vlastně toho, jak velká je síla Omnisaya, Omnisiášova. Takže core, to znamená jádro, bylo založeno 4000 let zpátky a nějaký jako svatý válečník Warrior of Fate Lock Impulse 1 během jeho prvních jako výprav jasně, a za začátku vlastně to zatím ještě nefungovalo, takže ještě než se to vlastně úplně celý jako zaplo, tak byl zbudován právě nejdřív tenhle ten celý klášter, aby chránil celý tohle jádro proti ignorantům, obyčejným lidem i proti docela dost jakoby silným protivníkům. Jasně. Pascal je ticho, ale tím, že mu vlastně jako klikají ty mechadendrity, tak toho trošičku zrazuje Pascala, že je opravdu hrozně zrušený tím, že může být tady blízko tak velký jakoby relikvie. Nejsi jako ostatní členové Adeptus Mechanicus, které jsem potkal. OK. Co říká je, že jejich víra tak vyžaduje to, že vlastně budou poslouchat a každý ten elektropriest má několik těch elektus, což jsou jakoby teda ty elektrotetování, které dohromady se kombinují v určitý požehnání a díky tomu zvládnou právě ustát hrozně moc elektřiny. Proto vlastně to je docela cool, že to s Lorově docela sedí i v tom fightu, proto ta elektřina je léčila. A proto jejich kůže vlastně svítí a jejich